5. A zkusíme to. Cože? Tak jsem to neviděl. A zkus to vyžít znova. Zavři to, je ono, zavři to. Hezky. A kolena, kolena, hled toho pořád. Zdužím se, ještě se stejí, zavři si ho. Super, super, pítis. Pořád držím, snížím se, ještě se stejí víc. Protáhni stát, to je ono, bacha tu. Ono, dobře, dobře, to je ono, přijde, zavři si to a hlavu doprava, tu snídečka. Super, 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 zkus tu hlavu protáhnu doprava. To je ono, bacha tu šlecení. A protáhnu tu hlavu doprava, pojď, to je ono, to je ono, to je ono, a už razem. Pěkně, zeberu tu druhou nohu. Jo, jo. 2 minuty jenom píši, 2 minuty. Víc rameno, víc. Jo, to se je. Pak, dej mu. Nenecháš už hledou. Nene. Zvaškrát ten armár. Ruku, pí. Hej, super, super. Super. Nenechá tě chytí nohama. Půjte kola. Drž ty nohy, kubo. Zvedej tu hlavu, ten krk. Potáhni tu nohu, potáhni tu nohu. Otoč to, píši, zvedám se o tu kec, zvedám se o tu kec. Super! A kolena! Hnedka kolena! Hnedka kolena! Super! Obě nohy! To je ono! To je ono! Ještě se sníš! A do strany! Jak jsme... To je ono! Jo! Jo! A už se jdu kladiva! Kladiva! Super! Minuta! Minuta do konce! Poslední minuta v útivoce! Pojď! Dej mu! Pojď! Fíči Matěj! Hned si to tam! Pojď! Pojď bombe! Já dej mu! Zavři pozici a kladiva zase! Vy! Já! Hlavu do ksichtu! To je ono! Kladiva! A pořád kladiva! Pojď Fíči! Záměr! Je to naše! Tak to hecí! Já! Pojď! Dej mu! Pojď! 30 vteřin! Poslední 30 vizí! Kolena držeme! Kolena držeme! Jeste!